Díky. Děkuji. Ježišmarja, děkuji. Tak ještě jednou, Lojzo, no. To si říkal aspoň batouky. Díky, jste blázni. Všechno nejlepší, zdraví hodně toutů a taky další. Děkuji. Všechno nejlepší a hodně štěstí a zdraví. Díky moc. Taky všechno nejlepší. Aj. Laskovina. Děkuji, počkej, polož nás prosím. Ono to asi víc nebude, jo. Tak ale tak zběru se může tohle, ne? Víš, hovno, co je za rohem? Děkuji moc. Díky moc, Martin. Ukaž, já ti to natočím. Všechno nejlepší, Dětku. Díky moc. Říkám. Hele, ty vole, přišli ještě. Jste ale blbý, že jo? Jsme na takových 19. Bych býval vzal foťák, ty vole. 18 teprve. To je krásné. No.